A věřím, že i vy přispějete k tomu, aby se počet nevyřízených spisů snižoval. A závěrem bych vám chtěl popřát radost z jízdy na motocyklu Harvey a chtěl bych vám doporučit, i když značka Harvey to téměř neumožňuje, abyste jezdil pomalu, aby se vám nic nestalo. Hessenský princ se před týdnem na motocyklu zabil. Dejte si pozor. Okay.